myslím, že následující rozhovor vás bude bavit, i když nejste zrovna zběhlí v šachu. Šachový velmistr David Navara je se mnou ve studiu. Vítám vás tady, dobrý den. Dobrý den. Já se vám musím, Davide, nejdřív omluvit, protože já jsem v té upoutávce uvedla, že studujete už třetí vysokou školu a chtěla jsem z vás udělat teologa. Tak to se neděje. To ne, třetí vysokou školu studuje Viktor Láznička, nebo přesněji třetí dokončil a teď začne studovat čtvrtou, nebo začíná. A on je chytřejší než já asi, je to česká šachová dvojka, ale na šachy mám o něco větší talent já a také je pravda, že když Viktor věnuje teď tolik času studiu, tak zase nemá tolik času na hru a tak na trénink. Ve studiu se mnou sedí česká šachová jednička. Jsou to, je to zhruba 100 turnajových partií, co se hrajete za rok, tak asi? Přibližně je 100 takových těch dlouhých, které trvají několik hodin a vedle toho hrají obvykle několik turnajů takových jednodenních, dvoudenních, kde se hraje mnohem rychlejším tempem. Vy jste šachový profesionál, živíte se tím. Říkala jsem si, jak asi chodí šachista do práce. Jak to vypadá? Tak těžko říct, já mám v podstatě takové dva denní režimy, které se doplňují nějak. Denní režim, když jsem doma a tam se věnuji šachům tedy, protože trénovat musím, abych se udržoval ve formě. Potom si zařizuji lecos ohledně svých cest a podobně. Také ještě komentuji šachové partie někdy do časopisů a tak podobně. A kromě toho také jezdím na nákupy, pomáhám v domácnosti s pracemi, jezdím na návštěvy za známými a za příbuznými. Mě by zajímalo, jak se člověk disciplinuje během dne, že prostě vstane, udělá si kávu a když vlastně nemusí jít do posilovny nebo do tělocvičny nebo na atletický oval, tak jak ten trénink v tom průběhu dne vypadá těch šachů? No já jsem pánem svého času a nejsem příliš systematický, takže jsem spíš takový ten člověk trochu chaotický, který pracuje jednak, když má nějaké časově neodkladné povinnosti a jednak, když pracovat chce. A já mám tu výhodu, že mě šachy velmi baví. A mě baví číst si šachové časopisy, tak tomuto věnuji velmi mnoho času, zároveň si tím trénuji jazyky. A potom ještě, abych to dopověděl, tak na turnajích mám úplně jiný režim. Tam se připravuji dopoledne na partii několik hodin, odpoledne hraji několik hodin, případně tu partii ještě rozeberu, i když mnohem kratší dobu, než jsem je rozebíral dříve. To je několik hodin velmi zásadního soustředění. Je. A někdy se hrají i dvojkola, takže to potom se může stát, že strávím za šachovnicí 10 hodin denně, i když tedy při přípravě je to spíš za monitorem, na kterém je ta šachovnice nakreslená, ale pak, když hrají ty partie, tak tam samozřejmě počítače nemají co dělat, tam se musím spolehnout sám na sebe. A to ten mozek po těch x hodinách naprostého soustředění a podle mě totálního vyčerpání je ještě schopen udělat třeba základní úkony, jako zavázat si kaničku nebo otevřít dveře? To je samozřejmě. Jedna věc je, že já mám pro šachy předpoklady, mám talent a mě šachy baví a to se potom člověk tolik neunavuje. A tak ještě bych dodal, že ono to nemusí být zdaleka celou dobu naprosté soustředění, že třeba když ta partie trvá 4 hodiny, tak hráč tam musí být přítomen, když mu běží čas, když je na tahu, ale když je řada na soupeři, tak si může třeba odskočit, může se projít po hrácím sále. A to kdyby mi někdo udělal, tak mě úplně zdepta. A kdybych si říkal, tak on odchází, tak bych si říkal, no tak ať si s tím tady ten hlupák nějak poradí. Kdyby tam 4 hodiny člověk seděl, tak to by bylo dost náročné. Někdy jsem seděl za šachovnicí celých 5 hodin a tak, ale to jsou spíš výjimky a myslím si, že to není až tak produktivní, že v podstatě s věkem jsem si uvědomil, že je potřeba někdy odpočívat také. A v podstatě je důležité umět si rozvrhnout ten čas za šachovnicí, vědět, kdy člověk musí přemýšlet naplno, kdy potřebuje přemýšlet, ale tak nějak může trochu zvolnit a kdy si může odpočinout, projít se, podívat se na ostatní partie a tak. A v podstatě je důležité si umět ten čas rozvrhnout. Přemýšlela jsem, vám je 32 let. Je to tak? Ano, je. Sedí paralela vrcholový šachista versus vrcholový sportovec? Protože u toho vrcholového sportovce časem vlastně ten obětuje svoje tělo, odcházejí šlachy, klouby a tak dále. Jak se podepíše několika hodinový stres a vypětí z šachové hry na špičkovém šachistovi? Tak jak na kom, to je individuální, ale v podstatě někdo ten stres snáší lépe, někdo hůře. A tak já nejsem v tomhle ohledu úplně ideální příklad, protože
bývám dost nervózní a nějak neumím příliš odpočívat, což je problém trochu. A na vás ta nervozita ale není moc vidět, to je možná výhoda, ne? Nebo máte pocit, že to na vás ti soupeři poznají? Možná ne. A já vím, že když jsem se právě bavil s matkou jednoho velmi silného šachisty a říkal jsem, že dost trpím stresem během partí, tak ona říkala, že já vypadám někdy jako jeden z nejklidnějších hráčů a tak jsem si říkal, že je to zvláštní, jak to vypadá jinak zvenčí a zevnitř. Navíc pořád vypadáte jako chlapec, odpuste mi to, ale vypadáte tak na takových 25. No, až na ty šedé vlasy. Tak to jemně. Dnes se mi poprvé stalo, že mě nějaký školák pustil sednout v metru, tak mě to pobavilo, nesedl jsem si. To není možné. Počet pozic v šachu, jak jsem si přečetla, se odhaduje na 1043 až 1050, přičemž složitost herního stromu se odhaduje na 10 123. Teď já jsem se na to dívala a říkala jsem si, já si pod tím vůbec nic neumím představit. Můžete mi to pomoci nějak rozklíčovat? No, já si pod tímhle také neumím nic představit, protože ta první věta zní nějak zvláštně, ale ono je to tak, že v šachu je téměř neomezené množství možností a že v podstatě první tak bílého má 20 možností, černý má 20 možných odpovědí, tak to už dohromady dá 400 možností po prvním tahu obou stran a roste to exponenciálně takhle. Ale je to tak, že zdaleka ne všechny ty možnosti jsou rozumné a na rozdíl od počítačů lidé nepočítají všechny možné tahy, ale vyčlení několik rozumně vypadajících a těmi se zabývají. Vy umíte těch zahájení asi hodně, nevím kolik, ale říkala jsem si, že byste mi mohl vysvětlit, proč ta zahájení se hrají tak rychle, protože mi, když se dívám na ty turné, tak mi přijde, že ten začátek je strašně rychlý, pak se to najednou ta hra v nějaké střední části zasekne, vysvětlete mi to. No, to je dáno tím, že všechny partie začínají ze stejné pozice a že té se hraje už asi, řekněme, 500 let, nebo tak, možná i déle, a v podstatě ty partie se zaznamenávají, takže v podstatě víme, že už se hrálo tolik partí a dejme tomu, že je dostupno v databázích, že je dostupných 5 milionů partí, je to více ve skutečnosti. A ty partie začínají všechny na stejném místě, takže postupně se od sebe rozcházejí, postupně se to větví. Tam, jak říkám, že v prvním tahu je 400 možností, tak reálně jich je mnohem méně, ale postupně se ty partie takhle od sebe oddělují. Někdy nějaká skončí, aniž by tam byl sehrán jediný nový tah, ale naštěstí to jsou výjimečné případy. Ale v podstatě to zahájení si hráči pamatují, ale nepamatují si to vždy, protože ten objem informace velmi roste. Tak jak jsem už říkal, jsou ty databáze a člověk si může lecos zapamatovat, ale nemůže se zapamatovat miliony partií, nebo aspoň nevím o nikom, kdo by to dělal a asi by to ani nebylo účelné, protože důležité je umět hrát vlastní hlavou a ne nacpat si do hlavy jenom co nejvíce dat nějakých. Jak dobrou paměť máte vy? Myslím, že mám na něco velmi dobrou paměť, na něco velmi špatnou. Takže moje vizuální paměť je překvapivě dost slabá, ale mám dobrou paměť na čísla, mám dobrou paměť na jména, na cizí slova, i když v poslední době už je to horší, protože tu paměť tolik netrénuji. Mě spíš zajímalo třeba, kolik těch zahájení a kolik těch kombinací nebo těch situací na šachovnici udržíte v hlavě, takže když k ním dojde, tak okamžitě si řeknete, aha, to je tohle. No, pamatuje se toho dost, ale zatímco v zahájení si člověk musí pamatovat něco přesně v tom stylu já půjdu tam, on půjde tam, tak potom, když ta partie už jde nějakou svou cestou, tak je to spíš tak, že tam ta partie se nějakým předchozím, které jsem někdy viděl, v něčem podobá a v něčem ne. Takže jako třeba lidské tváře se mohou podobat, já nevím, mnoha různými způsoby. Tvarem obličeje, barvou očí, zuby, počtem zubů, jejich barvou, tvarem uší, já nevím, pyhami a tak podobně. Tak šachové partie si také mohou být podobné různými způsoby. A hlavní rozdíl mezi špičkovým hráčem a amatérem je asi v tom, že špičkový hráč, když se podívá na pozici, tak tam vidí, co tam je to nejdůležitější.
neříkám, že to vidí vždy, ale obvykle to vidí, která figura stojí špatně, která stojí dobře, jaký plán přibližně má zvolit. A je to díky tomu, že ten hráč už viděl tolik šachových partií, že si to nějak začlení, pochopí, čemu se to podobá v nějakých důležitých aspektech a dokáže tam okamžitě najít to důležité. Já jsem četla u vás různé historky, třeba i takovou, jak na důležitém turnaji jednoznačně vítězíte, ale předtím, než soupeř vzdá, tak vy mu nabídnete remízu. Tak to člověk udělá proč? Bylo to trochu jinak, ale v podstatě něco takového se stalo dvakrát, třikrát a nebyl jsem si jistý, jestli si tu výhru zasloužím. Jednou tam byl nějaký sporný moment z hlediska pravidel, v podstatě dvakrát tam byl. Jednou jsem měl pocit, že soupeře nějak ruším tedy, i když jsem ho nechtěl rušit, ale a jak můžete rušit soupeře? Já nevím, já nejsem úplně tichý člověk, já jsem hyperaktivní trochu, takže pro mě bylo těžší tam tiše sedět a hlavně byl jsem nějak stresovaný, ale nechtěl jsem ho rušit nějak. Takže jste prostě dospěli k remíze místo toho, abyste bral výhru. A tak já si myslím, že to bylo tehdy v některých těch případech zasloužené, že třeba v jednom případě, kde jsem v časové tísni oboustranné převrhl nějakou figurku a tak postavili potom až na soupeřu včas a pak se soupeř zmýlil a prohrál, takže tam to bylo, nebo prohrál by, tak tam to bylo spravedlivé, že jsem mu nabídl remízu. Například. No a za vás to určitě nebylo schválně, ale dělají si šachisté schválnosti? Tak někteří ano, to zase záleží na tom, o koho konkrétně se jedná. V podstatě já mám s většinou šachistů dobré vztahy přátelské a myslím si, že tak to většinou je, ale samozřejmě jsou známy případy nějaké rivality velké. Tak. Já si umím představit jenom, že někoho nakopnu pod stolem, protože to není vidět, ale jako jakým jiným způsobem bych znepříjemnila tomu spoluhráči život, to si představit neumím. Tak tohle je dost neslušné, to nakopnutí pod stolem. Mně se to stalo asi dvakrát, že mě jednou někdo kopl, jednou to bylo schválně asi, jednou asi omylem. Já jednou někoho omylem také, hned jsem se omluvil a tehdy jsem byl na tahu já, takže aspoň ho to snad nerušilo tolik. A tak jinak v podstatě šachisté jsou také lidé jako všichni ostatní, tak většina hraje čestně, někteří se snaží nějak získat nečestným způsobem výhodu a někteří nějak mírně nečestným, někteří i víc, ale naštěstí velká většina lidí se neuchyluje k nějakým závažným výhodům. O Bobby Fischerovi se říkalo, že pil hodně mléka během svých partií. Šachisté jedí oříšky, Kasparov ten přikusoval hodně čokoládu. Co vy? Tak já také někdy jim třeba čokoládu, někdy i ty oříšky, ale ne v takovém množství zase. Člověk se ale musí nějak udržovat ve fyzické kondici, ne? Musí, ale já někdy třeba na vrcholu formy, spíš fyzické než psychické, jsem dokázal vydržet třeba i 6-hodinovou nebo i delší partii bez jídla, jenom s vodou a tak, což asi není ideální zase, ale v podstatě já u šachu dokážu vydržet dlouho, protože mě ta hra baví a myslím, to už jsem říkal vlastně. Promiňte. Ne, to je v pořádku. Mě ještě zajímá, jak tohle, co říkáte, jde dohromady s tou hyperaktivitou, ale to si necháme na druhou část našeho rozhovoru. Šachy začal hrát v 6 letech, ve 14 získal titul mezinárodního mistra a v 17 se stal šachovým velmistrem. David Navara je se mnou ve studiu a ptáte se ho, Jiří Šimek, jak šachista rozhoduje o tom, jaký bude úplně první tah? Tak v podstatě několik z těch prvních tahů má lepší pověst než ostatní a tak z těchto tahů vybírám většinou podle soupeře, podle toho, co já znám lépe, co on zná hůře a třeba se snažím získat bílými figurami výhodu a když už se mi to nepodaří, tak aspoň dosáhnout vyrovnané pozice, kterou já znám lépe než soupeř. Já už jsem to tady zmínila, že jste se v 17 letech stal šachovým velmistrem. Když se tohle stane, udělá to s člověkem něco? Tak až tolik ne, protože byli i mladší. Ano, to zní ale tak jako dobře. Zní to dobře, ale velmistrů je na světě téměř 1600 a ten titul dost devalvoval. Nad šachovým velmistrem už nic není. Nic nad tím není. Tedy je mistr světa, ale to je titul, tak, který je trochu jiného rázu. A v podstatě uvažuje se o zavedení nějakého dalšího titulu, ale není jasné, zda se to podaří a nakolik by to bylo účelné. Já, Davide, vím, že vy jste věřící. Modlil jste, a teď omlouvám se, jestli to je jako naivní otázka, ale modlil jste se někdy za dobrý výsledek v šachu? Když jsem byl hodně malý a hloupější než dnes, tak ano, ale v podstatě já se nemodlím za dobrý výsledek. Modlím se za to, aby třeba ta partie proběhla nějak korektně, slušně. Modlil jsem se třeba někdy
i za ten výsledek ve chvíli, kdy třeba soupeř udělal něco, co nebylo korektní, ale to byly výjimečné případy. Stalo se mi, že někdo vrátil tak a nevím, jestli to bylo omylem, že si nevšiml, že už tu figurku pustil z ruky nebo tak, ale to byly výjimečné případy. Já se nemodlím za výsledek, protože věřím, že Bůh nás má všechny stejně rád a snažím se hrát dobré šachy, dělat svou práci dobře. Mm-hmm. Vy jste vystudovaný logik. Ano. Ale když je někdo vystudovaný logik, tak může kráčet čistě matematickým směrem, anebo se může pustit tím filozofickým směrem. Co vám je bližší? Mně je bližší ten filozofický směr, ale nebyl jsem až tak dobrý student, abych se věnoval logice i dále a zapsal se na postgraduální studium, takže po dokončení magisterského studia jsem se začal věnovat šachům už úplně naplno. A uživí se člověk jako špičkový šachista? Já vím, že vy jste teď byl v St. Louis v srpnu na turnaji, kde jste zaznamenal neuvěřitelná vítězství. Porazil jste dva šachisty, kteří mají opravdu senzační jméno ve vaší branži. A to ještě nepočítám Garyho Kasparova, kterého zase my amatéři hodně známe. Ale žádné peníze jste si asi odtamtud neodvezl. Tam jsem si odvezl peníze, odvezl jsem si i po 30% zdanění slušné peníze dost. A tak v podstatě šachem se člověk uživí na té vrcholové úrovni bez problémů. Ale také je problém samozřejmě, že potom po 50 vydělává člověk méně nebo někdo už po 40 a uživit se šachem na nějaké střední úrovni už není tak snadné. Co jste to tam tomu Kasparovi v St. Louis provedli? Já jsem se na tu partii dívala, zejména na to finále. Ono to vypadalo, když to řeknu lidově, že on si myslí, že vás má na lopatě a pak bylo pár tahů, on se chytil za hlavu a bylo po všem. On dlouho skutečně stál na výhru a pak jsem tam dostal nějaké šance a ta pozice ještě vypadala jako, že je pro mě špatná, on si to myslel, ale přehlédl tam jeden taktický úder, po kterém se musel vzdát. Může člověk vymyslet v šachu něco nového? A nebo třeba oprášit něco dobře zapomenutého? Tak v zahájení začínají všechny partie ze stejné pozice, takže chvíli trvá, než se ta partie dostane na nějakou novou dráhu, ale jinak potom samozřejmě člověk může vymyslet něco nového a daří se to a díky tomu mám šachy tak rád. Vy jste říkal, že jste velmi hyperaktivní, nebo že jste byl hyperaktivní dítě. A taky o sobě říkáte, že jste impulzivní, proto třeba nemáte řidičský průkaz, ale to s těmi šachy vůbec nejde dohromady. Tak nešlo to tolik dohromady, byl jsem méně soustředěný, ale díky tomu talentu jsem se šachům dokázal věnovat, dokázal jsem se v nich prosadit a dokážu se na partie soustředěvat. A to je díky talentu, anebo prostě díky tomu, že máte ty šachy tak rád? To díky obojímu a v podstatě on i ten talent souvisí s tím, že šachy mám tak rád, protože díky tomu se snáze učím než jiní. A slyšel jsem takovou historku od staršího kolegy, jak někde na reprezentačním soustředění byl přísný trenér, legenda trenérského řemesla a jak já jsem nějak hledal nějakou figurku pod stolem nebo tak, zvedl jsem se spod stolu a řekl jsem hned správný tah nebo tak nějak. Když je člověku úzko, má pocit, že se mu nedaří, že se mu třeba ve vztazích nedaří, nebo je mu prostě těžko. Schová se člověk do šachu? Zaleze si do toho světa tak, že zapomene? Někdy ano. Problém je, když člověk třeba je nějak přesycen šachem, tak tam samozřejmě musí postupovat jinak a odpočinout si trochu nebo zvolnit. Ale jinak já jsem měl skutečně takové období, kdy nějak jsem v životě nebyl příliš šťastný a o to víc jsem hrál šachy a do určité míry mi to pomáhalo, ale je to krátkodobé řešení a zase není dobré brát šachy jako únik. Zase potom jsem zvolnil trochu v šachách a myslím si, že pomohli mi takhle překlenout nějaké těžší období. Tom se vás ptá, jaká je nejlepší relaxace pro šachistu a ještě dodává, co třeba tak šachy na měsíc úplně vypustit? Tak kdybych šachy na měsíc úplně vypustil, tak by to na mé hře bylo znát. To už když třeba týden netrénuji, tak je potom vidět, že nejsem rozehraný a myslím si, že se to může projevit. Ale jinak relaxace, to je individuální, ale
podle příkladů těch úspěšných bych řekl, že je dobré se věnovat nějakému fyzickému sportu. Může to být běh, může to být plavání, může to být tenis nebo něco. A je dobré také umět relaxovat nějak, vypnout mozek, odpočinout si, načerpat síly. Tak já nevím, třeba yoga nebo podobně, ale nejsem expert skutečně. A co děláte vy? Já právě nic moc nedělám. Tak teď už jsem se naučil trochu, aspoň trochu odpočívat, ale tradičně jsem s tím měl problémy a jinak tedy, nevím, snažím se aspoň trochu, nejsem líný na krok, ale nějak systematicky nesportuji, se přiznám. Peter ze Slovenska se vás ptá, jestli hrajete šach s někým i online přes internet. Téměř vůbec. Ve skutečnosti tedy hraje, ale hlavně tím stylem, že se domluvím s kamarádem, který je silný velmistr a žije v jiné zemi, takže se hrajeme třeba pár partií někde víceméně anonymně. A turnaje internetového jsem se neúčastnil, myslím, ani jedno. Jana Studena, šachy jsou jistě vážná věc a mě by ale zajímalo, jestli víte, kdo zaznamenal první aut v dějinách šachu. Byl to já, Dan Zimmerman, a jinak já jsem někdy žertoval, že se mi podařil druhý aut v dějinách šachu, když mi nějak vyklouzla figurka z ruky, tak potom jsem ji samozřejmě postavil na to správné políčko, to bylo v rámci pravidel, ale poněkud mě to zaskočilo. Kterého šachistu považujete v celých dějinách šachu za nejlepšího? To je těžké takto říci, protože šachy se přeci jen trochu mění, mění se ten svět okolo nich. Tak mládne? No, v poslední době mládne, ale chtěl jsem říci, že je těžké takhle srovnávat různá období, kdo byl nejlepší hudební skladatel všech dob, kdo byl nejlepší malíř. Tak třeba Robert James Fisher byl samozřejmě vynikající šachista, dost rozporuplná osobnost, tak je možná mediálně nejznámější a je otázka, zda to je pro šachy dobře nebo špatně. Kamil z Brna, dobrý den, věnoval se pan David v dětství něčemu speciálnímu, aby se stal šachovou špičkou. Díky za odpověď a ať se vám daří. Tak šachista musí trénovat, aby se dostal do špičky. Já jsem měl v životě velké štěstí, protože jsem měl podporu rodičů a mám dodnes tedy jak finanční, tak časovou a také skvělé trenéry, takže všechno tohle hrálo svou roli a také díky těm všem lidem, díky zázemí a i díky dalším přátelům i občasným sponzorům se mi podařilo dostat se tam, kde jsem. Tady je dotaz nepodepsaný. Veliká poklona a postřeh, poslouchám Davida Navaru a slyším Václava Havla. Tak děkuji. Tak každý člověk je jedinečný, já se pana Havla vážím a tak nejsem jeho kopií a také to není, tak třeba bych souhlasil se vším v jeho politice, ale obdivuji, jak zejména v období socialismu dokázal jít za svým přesvědčením a proto své přesvědčení riskovat, obětovat tomu něco. Šachového profesionála, velmistra Davida Navary se ptáte. Petr píše, je skutečně výhodou být první na tahu? Je to výhodou, ale zase ne tak velkou. Takže bílí v průměru získávají asi 55% bodů. Další otázka, Emil Šourek píše, vážený pane Navaro, co čtete? Tak čtu beletry, také jazykové učebnice, ale teď jsem dost zvolnil, teď jsem nějak línější, protože mám i jiné povinnosti. A jinak tak různé knížky, ale nejsem, kdo ví, jak se čtělí. Čtu dost, ale kupodivu nejsem se čtělí. Jaký žánr, co vás baví? Detektivka, science fiction? Tak to jedno. Různé. Spíš nějaká beletrie a tak četl jsem dost knížky pana Čapka, zejména v dětství pana Karla Čapka. A teď už tolik ne, ale myslím, že nějak jsem to nezapomněl všechno, že při nejmenším něco z toho ve mně zůstalo. A z detektivek paní Agátu Christy a tak různé knížky. Taková klasika. Pan Hostomský z Prahy 10 píše, pane Navaro, jak vzpomínáte na svého trenéra Vlastimila Jansu a co vás hlavně naučil? Tak my spolupracujeme dodnes a pan Jansa je vynikající strateg a expert na oblast zahájení, takže v téhle oblasti mě dost naučil a i teď mě v ní učí a tak udělal toho pro mě velmi mnoho a já jsem mu za to vděčný. Je to jedna z legend československého a českého šachu. Já jsem se chtěla zeptat na člověk versus počítač. Konec konců ptá se na to i řada našich posluchačů. Může člověk postavit tvořivost proti matematické analýze a uspět s ní? No tak
Těžko říci, v podstatě v dnešní době počítače hrají mnohem lépe než lidé, ale třeba v korespondenčním šachu, kde je povoleno spolupracovat s počítačem, nejlepších výsledků nedosahují ti, kteří by měli super rychlé počítače a jenom tupě přepisovali tahy počítače, omlouvám se, nechtěl jsem to takhle říci. Ale, to tak, jak to ale nejlepších výsledků dosahují ti, kteří dokážou i na téhle špičkové úrovni uplatnit nějaký lidský vhled, intuici a to potom prověřit s počítačem. Ale celkově to je tak, že jenom člověk proti počítači šance nemá asi velkou. Honza z Vestce píše, pane Navaro, jak se díváte na život a události, které prožíváte, nemáte tendenci analyzovat a vidět život jako šachovou partii? Tak neřekl bych, že jako šachovou partii tendenci analyzovat mám. Tak také můj otec je matematik, já jsem vystudoval logiku, takže je to ten styl myšlení takový, ale zase nevnímám všechno jako šachovnici o 64 polích. Jestli třeba už, co se týče nějaké strategie vaší do budoucnosti, jste o ty tři tahy před ostatními. No, takhle to možná myslel Honza. Ono to v životě nejde vždy tak snadno, přeci jen život je mnohem složitější než šachy. Hmm. Já se na vás hodinu s velkým zaujetím dívám a vidím mladého muže, který je ryzí gentleman. A to v té vaší generaci není úplně běžné. Kde se to ve vás vzalo? Nevím, tak já za leco vděčím svým rodičům, vyučujícím a dalším lidem, prarodičům samozřejmě a tak, ale nevím zase, jestli se dá takhle poznat, kdo je ryzí gentleman a kdo ne. Já se snažím být slušný k ostatním lidem a podobně, ale nemyslím si, že bych byl takovou výjimkou zase. Mluvila jsem o velkém turnaji v St. Louis. Co je pro vás takového zásadního teď v nadcházející sezóně? Tak za pár dní odjedu na Evropský klubový pohár s družstvem Nového Boru, které je čtvrté nasazené v té velmi silné soutěži, kde hraje většina světové špičky. A potom v listopadu mě čeká mistrovství Evropy družstev, kde budu reprezentovat Českou republiku. Tak budeme držet palce, šachový velmistr David Navara byl dnes hostem Radiožurnálu. Děkuji za rozhovor, upřímnost, otevřenost, ať se vám daří. Děkuji, pěkný den, nashledanou. Lucie Výborná od mikrofonu 5 minut před 10. hodinou přeje pěkný den, ať se daří i vám. Děkujeme, že sledujete YouTube kanál Radiožurnálu. Pokud se vám tenhle rozhovor líbil a nechcete si nechat ujít další, klikněte prosím vlevo dole na tlačítko odebírat. Děkujeme.